Tak jo, první zápis. Chceme vám oznámit, že v každém videu teď budeme promovat Dafus Racing, uděláme jim nějakou videoreklamu nebo jim dáme jenom odznak prostě. Každopádně vám chceme říct, že je to stránka o tom, hlavně o pitech, kde můžete najít veškerý díly pro pity a už od MX oblečení a od olejů. Každopádně by jsme časem měli mít i svůj vlastní kód, bude určitě něco ve spojení Pit Bro. Určitě budou nějaké soutěže pro vás a tak dále. Takže ten kód určitě budeme sdílet s váma, abyste z toho taky něco měli. Nevadí. Určitě běžte na jejich e-shop, máme od nich tyhle krásné čepice. Dělali jsme unboxing na našem Instagramu, který budete mít tady. Jejich Instagram budete mít hned pod naším. A určitě se mi běžte podívat, dělali jsme unboxing na Instagramu, bylo to na livestream. Jejich stránky budete mít v popisku a teď se pojďte užít video. Dá. Vítáme vás u dalšího videa. A my jsme zapomněli úplně na úvod. Aha. To je píčo, s tím ono to střílí jak sakra. Kurva, se furt soustředím na tu kameru a nesoustředím se na jízdu. Záběr. Ukáž, jak ti to střílí. Tomu se říká přemrdaná směs. No jo.
nebrzdí, teď to říkám. Strašně to ujízdí a už je úplně setej. Nevadí. Au. Nebrzdí, já jsem to zase nedobrzdil, vole. Tu problém, Patrik ztratil někde, šel chcát a ztratil klíče od garáže a vůbec neví, kde je, ale... Já už jsem je našel, ale on to neví. A nejsou přímo jako v těch tvých čůrankách. Ser na to, jedem domů. Co? Ještě nějaký klíč, když mají určitě náhradní. Ježiš, nasraný nebudou. To je debil. Ser na to. Nemůžu na to srát. Já už jsem ho našel, vole. Tam v trávě. Byl prank, ne? Třeba se tam prvou ve svých chcenkách. A ty, pičo. Do píči. No a ty, až k tomu dojedem.
tak prej, ne? Peťo! Co píči, benzín! Dobrý, tak jdu. Ty vole, to jsou úplně jaký hovna zas. Seš čurák. Já s malýma kolama to fakt dělat nebudu, kámo. Já se znal. Skáče. Pojď, ten potok vedle toho. Ale čem tohle je styl? Hajs. Nic moc. Kámo, já fakt s těma malýma kolama to nebudu riskovat, vole. I když to je nějaký malý potok, tak to je jedno. Zkus to ty. Před. No tak tam nechci zapadnout, tam je díra docela. Počkej, bude!